Dobrý den. V dnešním videomodulu si probereme nejrozšířenější typ nápravy, a to je náprava MacPherson. Tak, náprava typu MacPherson se nám skládá ze tří základních částí. Rameno, ve kterém máme silem bloky a spodní kulový čep. Dále je tam těhlice, která má v sobě ložisko a náboj kola a spěra MacPherson. Spěra MacPherson se skládá z dalších několika částí. To je horní uložení, pružina, vlastní tlumič a prachovka a doraz. Tak, jedna ze základních částí je spodní rameno. Spodní rameno se skládá ze spodního kulového čepu a z dvou silen bloků a vlastního ramene. Další částí nápravy MacPherson je těhlice. V těhlici máme umístěné ložisko a náboj kola, aby se nám kola točila. Tak, nyní máme tady spěru MacPherson a ta se skládá z několika základních částí. První je horní uložení, prachovka a doraz, pružina a vlastní tlumič se spodní miskou. Horní uložení se nám skládá ze silen bloku, který nám tlumí rázy od vozovky, a z ložiska, aby jsme mohli lépe zatáčet volantem.